Teď se výstavba železničního uzlu dostala do fáze, kdy Správa železnic hledá zpracovatele projektové dokumentace. Stavba samotného nádraží by měla začít za 2 roky a vyjít na přibližně 16 miliard korun. S ní souvisí rozsáhlá proměna brněnské železniční mapy. Tratě ve městě pak na sebe budou líp navazovat a zvládnou obsloužit víc vlaků. Vše by mělo být hotové kolem roku 2035. Až 120 000, to je množství cestujících, kteří by měli podle nizozemských architektů denně využít budoucí hlavní nádraží. Jeho návrh už je z velké části hotový. Máme to vymyšlené tak, abychom se v tom roce 36 sešli a to nádraží i to okolí vlastně bylo na stejné úrovni. Takže koordinujeme, aby nezůstala prostě čtvrt bez nádraží, naopak nádraží bez čtvrti. Nové nádraží je součástí rozsáhlého projektu, díky kterému se změní brněnský železniční uzel. Kromě kolejiště zasáhne i do podoby několika městských stanic a zastávek. První práce mají začít ještě letos tady poblíž Židenického nádraží. Správa železnic nechá zbourat a znovu postavit tento most a posune nástupiště tak, aby se lidé dostali na spoje městské hromadné dopravy. Pokračovat se bude sem do sousedních Černovic. Železničáři přidají víc kolejí a tato málo používaná zastávka zmizí. Nahradí ji nový přestupní terminál, a to na mostě přes ulici Olomoucká. Úplně nový terminál pak vyroste na jižním okraji Brna, poblíž ulice Vídeňská. Má se stát 3. nejvytíženější stanicí ve městě. Odhad z minulého roku počítal s celkovými náklady asi 73 miliard korun. Ty náklady se budou upřesňovat právě na základě zpracování těch projektů. To je důležitá věc v rámci přípravy stavby, která nám potom ukáže ty detailní rozpočty a také přesnou finanční náročnost. Prověřit náklady chce i nová vláda. Mezi představiteli Brna a Jihomoravského kraje tak v minulých měsících zavládly obavy, jestli se celý projekt neodsune. Před týdnem ale ministr dopravy Ivan Bednárik potvrdil, že s novým nádražím počítá. Petr Minařík, Česká televize Brno. U Královopolského nádraží v Brně začala stavba lávky přes potok Ponávka. Ta spojí Myslínovu ulici a podchod pod nádražím. Jde o jeden ze zásadních přínosů celého projektu. Lidé tam totiž budovu už nebudou muset obcházet. Součástí je taky vybudování přilehlých chodníků, veřejného osvětlení a úprava vegetace. Jedná se o úplně jednoduchou mostní konstrukci, která bude dlouhá 13,5 metru, železobetonová a založená bude na mikropilotách. Stavba lávky vyjde přibližně na 5,5 milionu korun a její dokončení je plánováno už na červen 2026. Po bezbariérové lávce se tak lidé budou moci projít už letos v létě. Na jedné straně rekordní investice, na druhé ale taky propouštění zaměstnanců. Taková je vize Správy železnic za nové vlády a pod novým generálním ředitelem Tomášem Tótem. Do staveb, rekonstrukcí a údržby tratí a nádražních budov má jít v tomto roce 72 miliard korun. Propouštění se má týkat spíš ústředí, vedení společnosti, ne tak pracovníků v terénu. A mění Správa železnic podmínky výběrových řízení, tak aby její zakázky byly dostupnější než dosud taky pro menší a zahraniční firmy. Tohle ještě funguje? Tohle ještě pořád funguje. Výpravčí v Majdaleně u Třeboně ještě řídí provoz vlaků po staru. Kolejový jezdec. Tím si nastavím, kam pojede vlak, na kterou kolej. Asi tak 400 metrů, tak po pravé straně od těch kolejí uvidíte mechanické návěstidlo. A u něj takzvané stavědlo, kde se dozvědí, na jakou kolej mají vlak poslat. Tady vedou řetězy k výhybkám. Brzy ale začne elektrifikace trati. Vakům budou stavět cestu jiní, na dálku a bez výpravčího. Bude to malinko smutný, že tady vlastně nebude nikdo. Jo, zároveň je jasný, že je třeba modernizovat. Dojde k obnově železničního svršku, to znamená, ten železniční svršek musí vyhovět vlastně těm novým požadavkům na 120 km za hodinu. Jo. Jednoduše řečeno, povedou tady dráty. To je ta elektrifikace. A zmizí třeba návěstidla. Železničáři si právě tady můžou vyzkoušet vypsat zakázku podle nových pravidel, které si nastavili kvůli úsporám. Chtějí zakázky rozdělovat mezi více firem. Šanci mají dostat i zahraniční společnosti. My vidíme třeba v rámci cyklických údržeb u nás, že dokážeme dosahovat jako úspor v zadávacích řízení třeba i 20% proti předpokládané hodnotě zakázky.
Jednou budou podobně postupovat na úseku Nemanice-Ševětín s 2 tunely. Původně vycházel na 25 miliard, samotnou stavbu ale musí odložit. U těchto staveb my musíme zajistit řádnou hospodářskou soutěž a to právě chceme dělat po profesích. Zkrátka dobře dosahovat jako úspor z toho, že se skutečně soutěží. Tady je pan výpravčí Kužel, Třebonín. Kužel má dobrý den. Martin Donát, těší mě. Tak vy jste další výpravčí v řadě, který to tady umí ovládat. Ano, přesně tak. To je mé práce. Takhle ještě po staru, co? Ano, pohledem zjistím vlastně volnost vlakové cesty a zpátek se vrátím do dopravní kanceláře. Vypadá to strašidelně, když s tím takhle točíte. Vypadá, ale pokud vlastně si na to zvyknete, jo, tak už potom ten výpravčí bere vlastně jako rutinu. Je to moc krásný a spolehlivý. Kvůli modernizaci přijdou výpravčí o místo ve stanici. Otec dělal celý život vlastně výpravčího a já jdu vlastně v jeho šlépějích. Správa železnic jim chce ale nabídnout jinou práci. Opravdu já sem chodím rád. Jako tu práci mám opravdu rád. Propouštět přesto bude přes 120 lidí hlavně z managementu. Sníží náklady i na vlastní propagaci. Změny mají firmě uspořit přes 330 milionů ročně. Martin Donát, Česká televize. Projekt Správy železnic, který je v běhu, to je příprava na stavbu budoucí vysokorychlostní trati. 111 kilometrů jí má vést přes Vysočinu. Pravda, zatím je to daleká budoucnost. Projekt je ve stádiu geologického průzkumu terénu, který všemu předchází. A je třeba provést celkem 700 vrtů. Momentálně se dělají v Pávově u Jihlavy. Geologické průzkumy běží už od loňského jara. Jsou potřeba z toho důvodu, aby my jsme věděli, jaké složení, co se nachází pod zemí, tak aby projektanti mohli správně naprojektovat tu samotnou vysokorychlostní trať. Pracovníci vytahují z až 22-metrové hloubky metrové kusy zeminy a hornin. My tady třeba i sledujeme, jak je hluboko hladina podzemní vody, jaká je kvalita podzemní vody, abychom tou samotnou stavbou třeba neomezili anebo nenarušili i podzemní vodu. Vysokorychlostní trať povede souběžně s dálnicí D1. Její úplně nový terminál potom vznikne v místech za mnou. Tady budou některé vysokorychlostní vlaky zastavovat. Je tady vedle nás i dnešní železnice z Jihlavy do Havlíčkova Brodu, která zde bude mít taky zastávku. Hotovo by mělo být po roce 2030. Markéta Pauzarová, Česká televize Vysočina. V návrhu státního rozpočtu chybí prostředky na sanaci benzenové havárie v Hustopečích nad Bečvou. Cisterny s touto jedovatou látkou vykolejily u obce před rokem. Práce na odstranění kontaminace bude zatím platit státní podnik Diamo. Jezero, které se podařilo uchránit, alespoň prozatím. S vodou zamrzla i otázka financování sanace havárie vlaku s benzenem. Před rokem se stala jen desítky metrů odtud. Návrh státního rozpočtu s Hustopečemi zatím nepočítá. 200 milionů není malá částka. A kdyby tyhle práce měly být tímto omezeny, tak je to opravdu vážná situace, která by mohla ohrozit jak životní prostředí, tak jsou tam i rizika pro zdraví. Podle odhadů uniklo z cisteren až 250 tun benzenu, hlavně do podzemních vod. 140 tun už se podařilo odstranit. Většina znečištění je uvnitř zóny ohraničené štětovnicemi. Kontaminovaná podzemní voda se odtud čerpá do filtrů s aktivním uhlím. Při současném stavu znečištění se jeden filtr naplní zhruba za týden. Za tu dobu odstraní asi 2 tuny benzenu. Sanace v Hustopečích po havárii vlaku s benzenem nadále pokračuje. Veškeré výlohy v roce 2026 uhradí státní podnik Diamo ze svých vlastních zdrojů. Během zimy udrželi pracovníci sanační firmy čerpání i při teplotách kolem 15 stupňů pod nulou. Jakékoliv přerušení té sanace, ať už je to v zimě nebo v létě, kdykoliv, v jakémkoliv období, vždycky je spojeno s rizikem, že ta kontaminace zasáhne větší území a do budoucna prodlouží a zdraží tu sanaci. Státní podnik Diamo počítá, že jen letos přijdou práce v Hustopečích asi na 220 milionů korun. S financováním sanací se v budoucnosti počítá. Řešit sanaci havárie u Hustopečí Diamo uložila minulá vláda, ale bez potřebných financí. Není to pro nás nic příjemného, protože teď bude rok vlastně od té havárie a tím, že bylo nám nějak přislíbeno ještě bývalou vládou do rozpočtu nějakých 200 milionů na ukončení té první etapy sanací, tak ty sanace v podstatě pokračují, ale nevíme, kdo je bude financovat.
Kromě podzemních vod chce Diamo ještě letos začít zbavovat benzenu také půdu. Kromě toho má za úkol vypořádat se asi s 50 vlastníky zasažených pozemků. Petra Klimková, Česká televize, Hustopeče nad Bečvou. Změny v jídelních lístcích železničních dopravců. Aktuálně připravili sezónní menu. Inspirují se přáním cestujících, ale sázejí i na tradiční česká jídla. I já? Mě vlastně padatele nebudou, jo? Já to mám malinko delší, ale... V kuchyni, kde připravují jídlo do vlaků Českých drah, musí předpisy dodržovat každý. Kdo je tady z týmu nejlepší kuchař? Tak to já takhle říct Řekněte to nahlas. Určitě náš šéfkuchař Martin. Sranda tady v kuchyni taky musí být, ne? A tady taky občas je, no. A pohlavky taky létají? Pohlavky ne, to už dneska není dovolený. To bývalo dřív. Pro jídlo si jezdí vlaky přímo k podniku na odstavné nádraží. Tady zbrojíme, my nemáme skladníky, my máme zbrojíře. A teď potřebuji hrozně rychle něco dodělat. Jo, a mám chlapík, jo, tak se omlouvám. Připravuje totiž ochutnávku sezónního menu. Spolupracují na něm s dalšími kuchaři. Asociace kuchařů a cukrářů vždycky na náš podnět nám připraví v podstatě varianty pokrmů. Celé menu rozjíždíme vynikající čočkovou polívkou, která je plná chuti. Je tam klobáska, je tam mrkev, jsou tam bylinky. Zaujmout se snaží i ostatní dopravci. My jsme si objednali koláčiky, pombery a nějaké pití a ještě suši. Loni cestující RegioJetu vypili ve vlacích skoro 2 miliony káv a snědli 1 milion koláčů. Ve většině tříd nabízíme kávové nápoje, kávu zdarma, potom jsou to především moučníky, dorty za 10 korun. A ve vlacích Leo Expressu si loni objednalo občerstvení přes 500 000 zákazníků. Camembert s tatarkou a brambory bylo na jejich přání, zároveň jsme přidali japonský set onigiri. U jídelních a lůžkových vozů, které využívají České dráhy, zůstává stabilně svíčková. Já si svíčkovou vemu. Vaří kuchař, který v kuchyni pracuje od roku 1988. Dřív to bylo drsnější na place a v kuchyni. Já jsem po hlavě žádnej nedostal nikdy. A tady nelítali snad, si myslím. Mírnější chvaty jsou ale dovolené v jiné místnosti. V tréninkové místnosti, kde trénujeme vlastně naše posádky. No ale když to zadrncá, to nemůžete natrénovat, no, ne? Tak si to ukážeme. A česká třebová. Výhybka, a já bych chtěl víc. Takový trénink se jim ve vlaku hodí, i když ponesou talíře. Martin Donát, Česká televize. Rekonstrukce Špindlerova mostu v Roudnici nad Labem se dále protahuje i prodražuje. Pod opravovaným mostem už díky zásahu železničářů nedochází k pádům trakčního vedení. Většina prací ale musí z důvodu bezpečnosti probíhat pouze v noci. Oprava měla být původně hotová už loni, pravděpodobně se ale protáhne minimálně o rok. Přes den dělají především přípravné práce. Aktuálně už mají 2 měsíce zpoždění a další měsíce na mostě ještě dělníci stráví. My jsme museli přistoupit k tomu, že vlastně celá ta mostovka bude zdemontována a bude vystavěna nová. To je ten zásadní rozdíl proti té původní vlastně projektové dokumentaci a proti těm původním pracem. Neplánovaně musel kraj i rekonstrukci rozdělit na 2 etapy. Ta druhá by měla začít v dubnu a skončit nejspíš v závěru roku. Výsledek 12měsíční zpoždění a zvýšení ceny z 98 milionů pravděpodobně až na dvojnásobek. Rekonstrukci teď ještě prodraží další zakázka, renovace a osazení mýtných věžic. Ty byly na mostě původně 4, 2 na každé jeho straně. Ta cena se pohybuje na úrovni přibližně 11 milionů korun a vlastně měla by navázat na úpravu těch pískovcových artefaktů, které jsou součástí té konstrukce mostu. Po celou dobu je most uzavřený pro auta, objížďka zabere minimálně půl hodiny. Dneska jsme absolvovali lékaře v Praze a musíme tudíž objíždět 30 kilometrů dlouhou trasu jinudy, protože rodiče bydlí za mostem. Rekonstrukce 370-metrového mostu by měla podle kraje skončit ještě letos. Jako nejzazší termín pak uvádí září roku 2027. Milan Danda, Česká televize Severní Čechy. Do světa modelové železnice zve nadšence i reportér Martin Friedel v Chlenech u Kostelce nad Orlicí. Pokračuje v hobby svého otce Jana Vanického. V měřítku 1:87 vylepšuje provoz vlaků i s okolní krajinou. Kulisu reálné železnice doplňují autentické zvuky motorů lokomotiv i nádražní hlášení.
Praha.